funkce. Podíváme se, jak reaguje. Na LCD máte neustále zobrazený stav baterií. Doporučuji při nízkém stavu jedné čárce baterie vyměnit. Výměna baterií u EuroAceu je jednoduchá. Zatlačíme na horní část boxu elektroniky. Baterie jsou umístěné pod ní, jejich polarita je vyznačená. Většina hledačů preferuje nastavení detektoru tak, aby eliminovali železa. Je ale možné, že velký železný předmět detektor zmate. Je to dáno jeho velkou povrchovou vodivostí, což si můžeme ukázat na předmětech, jako je velký železný šroub a podkova, kdy železný šroub je vydiskriminovaný, ale podkova se nám ozve. Což je dáno právě onou vysokou povrchovou vodivostí předmětu. Zkušenější hledač už slyší, že tón je přerušovaný, že se detektor snaží diskriminovat, ale začátečníku to může dělat problémy. Instruktážní video pro detektor kovu Garrett AT Pro. Ovládací prvky detektoru Garrett AT Pro s jejich popisem začnu z levého spodního rohu. Zapnutí detektoru. Tímto tlačítkem zároveň přepínáte módy. Nastavení Iron Disk, které slouží k odfiltrování železa. Zapnutí anebo vypnutí funkce Iron Audio. Nastavení citlivosti. Dohledávací režim Pinpoint. Pomocí této funkce a dvojkliku můžete také nastavovat pracovní frekvence. Funkce nastavení diskriminace, kdy pomocí oken, noč oken takzvaných, a tlačítka Elim si můžete přizpůsobit diskriminaci dle požadavků, a tlačítko Ground Balance. Na LCD máte k dispozici grafické zobrazení jednotlivých diskriminačních režimů, zobrazení ID čísla daného předmětu. Máte zde nastavení Iron disku, kde vidíte jeho číslo nastavení, kostičky úrovně diskriminace, nastavení citlivosti, stav baterií a hloubku uložení předmětu v centimetrech. V případě odladění půdy se vám objeví hláška Ground Balance.
Každé hledání bychom měli začít odladěním půdy. To se u AT dělá pomocí Ground Balance, kdy pomocí ovladače noč oken snižujete nebo zvyšujete číslo nastavení odladění půdy. To vám nyní ukážeme v praxi. Odladění Ground Balance se provádí mezi 2 až 20 cm, kdy postupně se snažíte dostat detektor do stavu, kdy je zcela vyvážený. Nyní nám jde tón hluboký, to znamená, detektor je vyvážený špatně. A začnu přidávat číslo Ground Balance směrem nahoru. Pokud tuto hodnotu přejedu, začne se mi ozývat tón vysoký. Musím se zase vrátit. Takhle vypadá dobře vyvážený AT Pro. Nastavení diskriminačních režimů můžeme měnit v podstatě 6 přednastavených módů v režimu profesionál anebo standard, které si každý můžete upravit dle své potřeby. Pro dokonalé odlišení železa slouží funkce Iron Audio, která jde zapnout a vypnout. Zároveň jde nastavovat Iron Disk, diskriminace železa. Nyní vám ukážeme audio odpověď v režimu Pro a v režimu Standard. Barevné cíle v režimu Standard. Velké železo. Můžete si povšimnout, jak se střed podkovy snaží hlásit do barvy. Ukázka audio odpovědi v režimu Pro. Zase se střed snaží hlásit do barvy. Můžete si všimnout, že na rozdíl od režimu standardního zde pracuje řízený oscilátor, kdy se zvyšující se dálností od předmětu audio slábne. Pokud přepnu do standardního, bude odpověď stále stejná. Až do bodu, kdy signál zmizí. Ještě jednou zpět. Při hledání držte sondu konstantně nad zemí, překrývejte pohyb, tak abyste nevynechali. Hluboké tóny značí železo, vysoké barevné cíle. Při dohledávce si zkraťte pohyb sondy. V případě, že nechcete kopat, můžete pokračovat dál. Vysoké tóny jsou pro cíle barevné.
zaměření znovu zkraťte pohyb. Pro dohledávání můžete použít režim pinpointing, který je bezpohybový. Vyjmutí cíle. Konektor pro připojení sondy. Konektor je kovový a je vodotěsný. Je určený pro to, abyste se s detektorem mohli ponořit maximálně do 3 metrů. Nastavení délky detektoru a jeho montáž je jednoduchá. Slouží k tomu takovéhle mačkací piny. Zmáčknete, vyndáte, nebo můžete přizpůsobit velikost. Piny se znova sami zacvaknou pomocí pružin do předvrtaných děr. Vodící tyč detektoru je upevněna v očkách sondy pomocí šroubů. Nezapomeňte na to, že ve vodící tyči by měly být vždy umístěné podložky, které vymezují vlastně tyč a brání tomu, abyste si očka sondy poškodili. Gumy mají výřezy, vždy 3, tak aby šli nasadit jenom tak, jak správně patří. Výměna baterií se provádí tak, že pootočíte v zadní části detektoru matici a vyndáte bateriový blok. Stejným způsobem ho můžete vrátit a zase zacvaknout.